Takže nazdar lidi, já vás vítám u dalšího dílu našeho Minecraftového dobrodružství. A v dnešním díle bychom si mohli ukázat náš důl, kde jsem začal branch minovat a zatím se mi to daří dobře. A ještě jsem začal branch minovat, to jsem říkal, a vypálil jsem si nějaký ten kámen a tak, abych mohl začít dělat trošku upravovat tu vesnici. No, a já si teďka zajdu do toho dolu. A když si rozmnožím kravičky, ale nerozmnožím, máme tady jenom jedno. Mám něco? Ne. No, tak jdem. Tak, než to slezu, tak to chvilu potrvá. No. Jenom bych se vám chtěl mluvit, že teďka díl nebylo video, protože nebyl vůbec čas, ale tak to už jedno. No, tak já si zaběhnu pro to překvapení menší, pokud to najdu. Ne, tady ne. Jinak tohle točím podruhé, protože minule, když jsem to točil, tak jsem jaksi nenahrával zvuk. Jo, tady to je, diamanty. Tak si je pásích vykopem a ještě si uděláme uděláme si ještě si vykopem jedný, protože já si chci udělat ještě krumpáč a hned si rovnou někde vykopat obsidian, abych si mohl udělat enchanting table. A jinak se pustíme do úpravy té vesničky. Jo, tady jsou další. Tak, tohle by mělo stačit. Ještě si vykopají tohle, to už je jedno. No. Tak teďka zase vylezem nahoru. Nebo ne, ještě ne. Ještě musím najít někde ten obsidian. Ten jsem někde viděl, ale jo, vím, kde asi. Jo, ještě si udělám bránu do pekla asi, když už teda budu kopat ten obsidian, tak abych to měl všechno. Tak, už se bych se mohl dělat po obsidiánu, který tady nevidím. Ale to najdu za chvíli, to je dobrý, to je pohoda. Mám sticky, jo. Takže si uděláme krompáč a bojím se, že spadnu do lávy, když už mám ty diamanty. No, takže tady by měl být někde obsidián, ale už není kde přesně. Takže budeme to tady muset trochu prohledat, ale to bude, už to mám, už jsem ho našel. Netrvalo dlouho, obsidián byl. Tak teďka budu doufat, že pod ty vole, takhle to. Chcipni, chcipni, paráda. Doufám, že ty zvuky nejsou moc nahlas. Tak se tady, svítím. Jo, a ještě jinak jsem si dělal tady železný komplex. Možná nic nevidíte, ale já jo. Sice taky moc ne. No, teďka nic nebudu brát, já jsem, abych to všechno v tomhle díle stihl. Takže vykopu si tady ten obsidián určitě, abych si to mohl udělat. Kolik bude potřeba? 6. Určitě 10 bude potřeba na ten, na bránu a 3 na enchanting, ne, 4 na enchanting table. Oh ne, no, tam je láva, to je blbý. Ne, tak tady další. Rychle. No, další máme. Doufám, že tady není. Ne, není dobrý. Tak to si vykopem. Láva tam pod tím není, takže by to mělo být v pohodě. A kopej rychle, prosím tě. Tak, dobrý. Jo, tam láva je. Takže tam hodím, něco tam hodím a vykopu si další. Tak.
A máme to. A jinak jsem se vás chtěl zeptat, co byste chtěli za další challenge. Když tak napište do komentářů a já se pokusím prostě to natočit, aby se to nějak dalo prostě. Uvidíme. Ale doufám, že to nebude nic brutálního, hnusného, nechutného. Tak, další. Kolik jich budeme mít už? 7, takže ještě pár. Tam hodím. Jo, ještě sem. Tady to vykopem, protože tam nic není. Tak, tohle asi musí být hodně nudný. Tak, tam taky doufám nic není. No tak, rychle. Jo, dobrý, pohoda. Tady nic není, tady jsem něco dával, to vím, takže tady taky můžeme v pohodě kopat. A už bych to měl rád za sebou. Tak máme jich 10, takže ještě 4. Jo. Tak to bude rychlovka, doufám. No nebude, protože to trvá. Ať... Oh shit, tam byla láva. Takže sem. Tak, pohoda. Rychle. Tak, to už by to mělo být, ne? Tak, konečně. Teď tady bude zase láva, bez tak. Ale já držím shift, takže bych do ní neměl spadnout. A jestli tam spadnu, tak to je pěkně v pytli, ale nespadnu, protože jsem chytrej a vím, že to tam není. Kecám zase chytrej. No, chytrej zase tak nejsem. Takže, ne. Říkám, že nejsem chytrej. Jo, mám jich 14, takže pohoda. Já se... kurňa, kurma. Jo, tady tu doma, dobře. Co zadělám? Já pomaličku, nebo spíš pokusím se jít rychle do našeho domu. A udělám si rychle tu bránu do pekla. A potom ten enchanting table a potom si upravíme tu vesničku. Uděláme si základy na hradby, které tam budu dělat kolem té vesnice a hradby začnu dělat v dalším díle. Ale nebudu to točit celý, protože to je fakt na dlouho, si myslím teda. A určitě by vás to zase tak nebavilo, jenom vám ukážu ten začátek, jak bude vypadat asi a tak a to je všechno. Tak, teď se dostanu teda nahoru. A už tady máme víc toho semínek. Takže já si je poberu a rozmnožím si ovečky. Uhni. Běž. Pšt. Zabiju tě. Tak ne. Jenom protože jsi ovce, tak tě nechám. Tak. Takže si vezmeme tohle. Ona to nechce. Jo, chce. A ještě ty. A dejte se sebe chcipni. Jo, a ještě jsem vám chtěl ukázat tady farmičku menší, co jsem si udělal. Je to celkem dobrý. Je dobrá. Takže já si hned poberu něco. Tak. Tak, ještě bych si mohl udělat větší, ale já nepotřebuji větší, protože už na enchanty potřebujete jenom maximální level 30 a to těch knihoven tak moc nepotřebujete. Jinak ještě bych si tady měl upravit trochu v bednách, mám to tady strašný bordel. A to teďka jedno. Já si udělám určitě papírky. Ne, jo, papírky a knížky. Doufám, že mám nějakou kuži. Takže papírky se dělají takhle. Jo. Tak to by mohlo stačit. A mám tu kůži, doufám, že jo. Jo, tady 13. A to se dělá jak knížky. Takhle? Jo. No, tak to by zatím postačilo. A teďka se
pustíme do toho enchanting table. Potom ještě něco uděláme, ale už nevím co. Takže tak. A tak, jo. Tak to by se měli. Já si ho radši schovám tady. Zavřu se tady. Půjdu se vyspat. Tak. Jsme vyspaní. A teďka... Jo. Udělám si ještě tu bránu do pekla, ale do té teďka nebudu líst, protože to by se mi hodně moc sekalo. Udělám si Flint and Steel, což je zapalovač, který se dělá, myslím, že... Ne, takto. Jo, takto. A tu bránu do pekla si udělám někde... Jo, už vím, kde. Udělám si takovej... sklad, jak kdyby, kde budu mít sklad prostě, tady už jsem si tady prostě naznačil, kde to bude. Dělám ho tady a bude to, já nevím, nějaký menší sklad, kde budu mít aj enchant místnost a prostě všechno tady bude. Enchant místnost, udělám si tady aj ten portál do pekla. Osvětím to tady, tak. Udělám si tady aj ten portál do pekla a prostě sklad. No, že to vykopu, co nejrychlejš, ať tady vás moc nezdržuju. Jak to bude velký, tak raz, dva, tři. No, raz, dva, tři, dobrý. Tak tady to uděláme nějak. Takhle by mohlo stačit. Tohle se tady nehodí, tak to vykopu a hodím sem tohle. Dám tady torčku a kopu dál. Nějak. Jo, tak to by mohlo být dobrý. Jo, ještě jedna aspoň, ať to máme co největší. Tak. Teďka ten střed vykopu. Udělám to ještě trochu větší, aby jsme tady měli víc místa na nějaký ten portál. Tak, takže odkopu to rychle. Nevím, jestli dneska stihneme v tomhle díle ještě tu vesničku pravou. Pokusím se to udělat trošku delší a no, uvidíme. Takže enchant místnost si udělám třeba tady přesně, rovnou dělám tady tak, to je úplně jedno. A zrovna jsem narazil na hlinu, kterou jsem fakt vidět zrovna nechtěl. Tak, udělám to třeba nějak takhle, tady si to zadělám a pak to zkrášlím. Hej, tady nějaký, no to je jedno. Takže tak. Vykopu to. Vzal jsem si ten enchanting table. Ne, nevzal, nevadí, půjdu si pro něj potom. A vykopu to teda rychle. Tak. Tak. Ještě z druhé strany. Jde to rychle ještě sekerou. Nevím, neřekl bych. Nebudu si to ničit. Tak, rychle. Ježíš, zrovna hlína. To jsem fakt potřeboval. Tak, hodím si sem tohle. Trošku si to tady osvítím, protože tady je moc velká tma. Tak. Jinak, tady bude někde. Enchanting table. Ne, tak to musíme udělat ještě o jedno delší. Aby to bylo... aby to prostě vycházelo. Tak, tady bude enchanting table a tady tak kolem toho budou ty knihovny. To si nebude vidět, takže to tady můžu nechat, ale akorát potom vykopu ten strop a to teďka nebudu řešit. Jinak sklad bude někde tady takhle kolem prostě a vykopu to ještě o jedno vyšší, abych semka mohla tu bránu a aby to bylo prostě vyšší. Chvíli to potrvá asi. Nebo já to udělám prostě jenom teďka tady, abych semka mohl dát tu bránu. A jinak to dokopu o screen. Přesunu si sem věci a... No, a bude to prostě. No teďka si jdu pro ten enchanting table. A vidím ho tam. To už, aby jsme to měli prostě už kompletní. Jo. Tak, enchant je tady. Tady.
Tak. A jdeme zpátky. No, takže vlezeme sem rychle. Mrskneme ho sem, ať to máme za sebou. Což bude tady. A takhle kolem toho bude ten, budou ty knihovny. A teďka si to udělám asi nějak. Vykopu si to asi takhle nějak. Jo. Takže tak. Ne, to je chyba. No, udělám to. Tak. Oh ne, tak to ne. Tak to se trošku nepovedlo. Nevadí. Co tam? Hodíme tam třeba ten... Až semka, myslím. Oh, to je moc velký, to se mi nějak... No, to je dobrý. Ne, je to dobrý. Tak. Doufám, že to nedělám špatně, nedělám. Hop. Tak. Teďka to tady zažehneme. Zažeh. Hotovo. Že by? Ne, to by se sekalo strašně, protože můj komp... Wow, co to bylo? Protože můj počítač je na tohle není stavěný vůbec a natáčím jen tak prostě. Protože mi to baví a chci natáčet. No, dělá to dost divný zvuky a to nevadí. Poslouchat? Fuj, to je chutný. Já jdu odsud pryč rychle. Tak, vezmeme si hlinu a jdeme na tu vesničku co nejrychlejš, ať to nemá ten díl hodinu. Tak, hlinu bychom měli mít tady nějakou, jo, je tady. Jenom si to tam zarovnám tu díru a v dalším díle se pustíme do toho stavění. Tak, vyskáčem si to tady. A rychle zadělat tu díru. Já si ježiš, mám plný inventář, akorát jsem to... Jo, zarovnám si to aj... Ne, to si tady odkopu. To bude lepší, než to zarovnávat. Tak, co bychom měli. A teďka rychle na tu díru. A jak já bych to měl asi tak udělat? Já to zarovnám aj tady. Potom, ale to až v dalším díle. A to zarovnám asi... Nějak takto, aby to vypadalo. Bude to sice takový rovný, divně rovný. A to je jedno, hlavně, že to budeme mít už za sebou a můžeme se pustit do toho stavění té vesnice. Tak. Ale to už to jsem tam nechtěl dát. To taky ne. Já to pak tady zarovnám celý a udělám ty hradby až někde kolem tam a tady si ještě udělám pár domečků a trošku si rozmnožím ty vesničany, pokud to nějak půjde. Tak rychle nějak. No, jsem si měl si dát aspoň lopatku, když už jsem věděl, že to budu takhle prasit. No, ale to už jedno. Tam třeba nechám a zadělám to tady. Tak. No, už to budeme mít. Tady to zrovna jen tak, aby to bylo trošku s tou přírodou rovný. Tak. No, a to bychom měli. Tady potom
takhle celý obkopu, zarovnám to do jedné, no ne do jedné úplně, no. Bude to prostě v rovině, jak je tady tohle, takže tady tohle všechno půjde pryč. No a já se pro tento díl loučím, pokud se vám video líbilo, dejte like, odebírejte mě a komentujte toto video. A já se s vámi teda loučím a u dalšího dílu, čau.